On sám Entwistle často říkal, že kapela nemá takového toho basáka v klasickém slova smyslu. To je poznat právě na těch živácích, z nich si jeden za chvilku pustíme. On si velmi rád měnil role s Pete Townshendem, držel melodii, často měnil zvuk a celkově to byl taková hračička. Možná to bylo dáno také tím, že on byl jediný z kapely, komu se dostalo hudebního vzdělání. Ten živák, který si teď pustíme, pochází z roku 2001. Je to z koncertu pořádaném po teroristických útocích na New York a uvidíme tam právě Entwistlovo umění. Jeden z jeho posledních koncertů to byl proto, že v roce 2002 před plánovaným americkým turné, skoro okolností to byl jeden den před tím začátkem turné, si na pokoj odvedl striptérku lomeno groupie a jak už to tak bývá, proběhly tam nějaké drogy, on byl samozřejmě muzikant, no a ráno už se neprobudil. Striptérka se probudila vedle jeho mrtvého těla, jehož příčinu smrti určil lékař jako srdeční záchvat vyvolaný kokainem. Ale dost už o tom, teď si raději pustíme The Who.